Tam mám vrty třeba, no. Sorry, jo, tohle je místo v polích. Čárkovi tady máme. Jo? Myslím, že jo. Testujeme. Hele, co třeba takový? Co, nelíbí? Já bych to teda navrtal šroubem, jo, ale nebo hřebíčky malý. Nebo hřebíčky, jo. Černý hřebíčky můžem vzít. Houbovi se nelíbily. Obrázka, tam ten obrázek byl proti dveře. Mám, protože tady je velký provoz, když nám to sundej. Ty vole, harfový koncert, vole, Barbory Plachý, vole. Ten se koná v tom kostele, tady je farní furt. Nevím, jak to je. S váma už, vole, je to taky. Do píči bych napínáky nedával. Ty vole, víš co, podáváš mu to, vem to. Bude si dělat, co chce. Jsi vybral špatnou PI. Máme kladivo? Poutě. Tam je platný. V mojím baťohu. Tam je takový kamínek, třeba by to s ním šlo. Vyčápá je v kapse. Black West, vole. Hele, košík našel kladivo. Teď ta díra v těch dveřích, vole, paňka vylomená. Říkám, že je to vítrová vůbec. Kolikrát ročně šel? Dále. Vezma. Začnou byli zamrcovali, kdo na to tupete. Kdo to tluče na bráně? Ti zombíci. Jsme auta nedaleko. Jsou týdne na stole, začnou byli to zrovna. Tohle neodletí. Tohle je dobrý tady. Zkus za to chytit, vole. Ty máš tak to větru, vole. Já nevím, co by musel přijít, vole. By to odletělo. Tam Fukushima. No, a když se rozbouříte, řekáte. Odplavný, odplavný. Rozmáčí, je to zahaminovaný. Půjdu těsně. A ještě jeden na to, že toho čárkovýho kouru doprostřed a už to bude. No dobře. To je zodpovědně přidělané. Tím jsem ochotný se smíl. Pán je perfekcionista. Jeden, máme to hodně.